ale počkej, někdo musí šít to. Teďka to jde pitomně vidět. V tým, že tu? Ježiš, to jde pitomně. Jo, šíš. Jde to vidět, nebo? Pasa, třetí noc je těžká. Hodně těžká, no to bylo. Ty máš třetí. Jo. Hej, a já vím, jaký vyhrát. Já vím, jaký vyhrát. Hej, a co se mi stalo? Víš, která? Co se mi stalo? Já jsem začal hrát. A už na mě koukal za boku. To je pěkný hajzl. Tady je. A chod nepřijdu až čiku. Čiku. Máš u sebe. Máš u sebe. A ty ne. Jak se teleportuješ, jak tam má? Koukni. To jsem říkal. Kurva, pardon, já blbec. Pardon. A co to mám sklaplo? Nemám tam čtvrtá. Po čtvrtý noci už je máš na zavrací dveře. Fuck. Jo. Tak to zkus, Kubo. A nesmí tam být. Tady je tam hajzl. Tady je hodnej. Jsi tam šel sám. Jo, tady ho musím. Hodina. A já je hodina.